je 1. dubna 1985 a z hotelu ve španělském Madridu odchází muž, který se od běžných Španělů lišil, řekněme, slovanským vzhledem. Zpět už se nikdy nevrátil. I když po něm pátrala jak španělská policie, tak dokonce i naprosto oficiálně sovětští kriminální vyšetřovatelé, kteří byli do Španělska pozváni. A ve stínech kolem nich i ti nejlepší specialisté, kterými disponovala mocná KGB. Bez výsledku. Zmizení sovětského vědce, který vypočítal strašlivé následky jaderné zimy, která by začala po atomovém konfliktu velmocí, je dodnes hádankou. Vladimír Alexandrov se narodil 1. ledna 1938 v obci Zaton na řece Volze. Školní léta budoucího vědce spadala do těžkého období po druhé světové válce a probíhala ve vesnici Ilinskoje nedaleko Moskvy. Alexandrov se ukázal jako jeden z nejpilnějších žáků. Ze všech věd se Vladimír nejvíce zajímal o fyziku. Po získání maturitního vysvědčení nastoupil na Moskevskou fyzikálně-technickou univerzitu, kde studoval na katedře Michala Lavrentěva. Alexandrov se rychle naučil několik cizích jazyků, včetně angličtiny. A v roce 1967 se 30-letý Alexandrov stal kandidátem věd a obhájil disertační práci na téma radiační proudění plynu v osově symetrických tryskách. Prosím, nechtějte po mně vysvětlení, co to je. Profesoři fyziky mohou klidně dole v diskuzi podat hlášení. Několik let poté navrhl fyziku vědecký vedoucí Nikita Mojsev, aby vytvořil počítačový model, který by zobrazoval interakci mezi zemskou atmosférou a hydrosférou. Speciálně pro tento projekt byla vytvořena laboratoř na bázi výpočetního střediska Akademie věd Sovětského svazu a jejím vedoucím se stal právě Vladimír Alexandrov, což v překladu do dnešní řeči znamená grupu praštěných ajťáků a dalších vědátorů, kteří se pokouší o to, co je běžnému člověkovi vzdálené jako další výplata. Alexandrov byl oblíbený, uměl výborně pracovat v týmu, nevyznačoval se arogancí jiných profesorů a byl vždy připraven jakkoliv pomoci svým kolegům a samozřejmě nekradl jejich úspěchy. Podařilo se jim vypočítat model interakce hydrosféry a atmosféry. Tady si řeknete, co by mohli přinést nějaké bláboly od vodkou spitých podřadných rusáků vyspělým západním vědcům. Opravdu, vyneslo to jen velmi úctivé pozvání do Národního centra pro výzkum klimatu v americkém Coloradu, kde měl Alexandrov možnost pracovat 8 měsíců na nejvýkonnějším superpočítači té doby, Cray 1. Plynule anglicky hovořící profesor, navíc inteligentní a přátelský společník, Američany okouzlí. Žádný piják vodky ve vaťáku ohánějící se Marxovými spisy, jak tvrdila propaganda. Je mu nepochybně nabídnuto USA zůstat s titulem vyučujícího profesora na některé z prestižních amerických univerzit. Vrací se však domů do Moskvy. Po návratu pokračuje Alexandrov dále ve své vědecké práci. Počátkem 80. let 20. století americký astrofyzik Carl Sagan prohlásil, že výměna jaderných úderů způsobí požáry ve městech a lesích. Tím by se do atmosféry uvolnilo tolik sazí, že by zastínili sluneční světlo. Země by se stala temnou a chladnou. Saganův koncept byl nazván nukleární noc nebo také nukleární zima. Alexandrov se rozhodl tuto hypotézu matematicky ověřit. Pomocí jednoho z nejvýkonnějších sovětských superpočítačů BESM-6 vytvořil model cirkulace zemské atmosféry a oceánu v případě jaderné války. Série BSM počítačů se vyrábila od roku 1968 do roku 1987 a bylo vytvořeno 355 těchto mašin. Mimochodem, BESM znamená Balšája elektronno-ščotná mašina. Ne, ti natvrdlí rusáci nemohou dát svému superpočítači nějaké akční jméno, třeba Rudé křemíkové peklo nebo Leninův digitální hněv. Ne, oni musí dát název Velký elektronický počítací stroj. No. Výsledky výpočtu byly ale otřesné. I kdyby Sovětský svaz a Spojené státy využili pouze 30% svého jaderného potenciálu, došlo by k dramatickým změnám v zemské biosféře. Následné zatmění slunce by pak zapříčinilo zničení života na planetě. Koncem října 1983 představila delegace sovětských vědců v čele s Alexandrovem výsledky svého průzkumu ve Spojených státech amerických. Říct, že dopad byl šokující, je slabé slovo. Sagan mohl být osočován, že jeho teorie je pouze kus papíru, ale tohle byly vědecké výpočty, které byly naprosto šílené.
Z pověření Pentagonu začali vědci ze Spojených států ověřovat údaje sovětského fyzika. Údaje západního a sovětského modelu byly velmi podobné. Aleksandrov dál jezdí po světě a na vědeckých konferencích dál varuje před jaderným holokaustem. A pak se v Madridu ztratí, veškeré pátrání je bezvýsledné. Samozřejmě, že zde namítnete, že prostě vzal čáru do USA, kde byl zavalen penězi. Aleksandrov mohl přeběhnout několikrát, nikdy tak neučinil i přes lukrativní nabídky. Z nějakého důvodu tihle rodáci z malých ruských vesniček berou své odloučení od mateřské země zvlášť těžce. V Sovětském svazu měl milovanou dceru a ženu. Navíc i CIA, i přes dotazy, které se objevily během desítek let, a to i z úst amerických senátorů, trvala na svém, opravdu o zmizení Aleksandrova nic neví. Navíc po rozpadu Sovětského svazu se mnoho přeběhlíků objevilo na veřejnosti, někteří se dokonce vrátili do Ruska. Prostě nic, co by Aleksandrovovi bránilo objevit se svobodně v prostoru. Ani pramalá stopa. Ten člověk zmizel. Snad je pravda v té konspirační teorii, že Vladimír Aleksandrov byl cestovatel z budoucnosti, který na poslední chvíli zabránil zničení země a pak se vrátil domů. Jo, a teď ještě několik slov. Proč dělám tak málo vyprávění? Mám rodinu, práci a nevděčné děti, které mám rád, a nedostatek času. Ne, opravdu ušlechtilý americký YouTube mě neplatí a neplatí mě ani země zla na východě. Mám hromadu námětů a pár dokončených scénářů. O těch UFO a smrtících jezerech ani nemluvím. Mám tu příběh o šamanovi Stajgy, snajprovi z druhé světové války, který se stal před obrazem v lodi Jakuta. A mám i příběh o sovětské říční katastrofě, kde je československá stopa. Tak snad někdy příště s nějaké bude.